Nazdar bajkováci, já vás zdravím tady z toho videa a momentálně tak se nalézám kousek od Mladé Boleslavy, a to v Kosmonosech. Jako to říkám vždycky, nejsem tady v těch místech kvůli tomu, abych tady šel do blázince, ale jak můžete, nebo uvidíte, vlastně to teďka neuvidíte, ale za chvilku uvidíte, proč jsem sem přijel. Jedu tady kolem se podívat do Mladé Boleslavy na výlet na nějaké kilometry a po cestě jsem se zastavil tady ve Škoda Energo parku, který tady vlastně je v Kosmonosích, nebo v Kosmonosech, a disponuje tady ten park vlastně jak velkou škálou vlastně trailů. Asi 3 traily tady jsou, je tady dokonce i nějaký jeden XCčkový trail, je tady dirtová část na k možnosti na, vlastně na zajíždění, na zaskákání, a je tady dokonce i pump track. Já jsem sem dorazil a tady normálně to vypadá, jako kdyby tady přes zimu na tom pracovali. A je to tady jak nový. Hele, pojďte se mnou podívat v záběrech, jak to tady vypadá, protože každopádně tohle stojí za vidění. A dle mého, dámy a pánové, klobouk dolů, protože tohle je opravdu úctyhodná práce. A já si myslím, že fakt tohle bych vám hrozně rád ukázal. Vypadá to moc hezky, jsem nadšený, že jsem přijel a že to tady není zašpiněný, vošklivý, neudržovaný, ale je to tady normálně, jak kdyby to postavili včera. Takže pojďme na to, let's go! Tak přemýšlím, kde začít, ale každopádně vezmeme to pěkně od začátku. Takže tady, když přijedete, je tady taková plocha, tamhle je i parking, kde můžete zaparkovat, buď svůj vůz, jakože prostě transportér, či čím přijedete, je to úplně jedno. Takže tamhle to můžete normálně zaparkovat. Tady vlastně si můžete připravit kolo, takže tady se ho oservisujete, připravíte se ho na cestu a potom už můžete, vidíte to, ty vole, to je jak nový, hochu, normálně, koukej se na to, to je hustý. A pak můžete vyrazit tady nahoru a vlastně užít si tady jeden, druhý, myslím, že tady jsou takhle 3 traily, jeden dokonce vede ještě tady vlevo, jo, takže dohromady to jsou, myslím, že 3 traily, pak je tady ještě dirtová část a tady hnedka za mnou takhle z dole, tak je pump track. Pojďme se na to podívat, protože podle mýho to fakt jako je prostě cool, a na to, jaký je měsíc, že je leden, jo, a vlastně všude jinde to většinou bývá nějaký přikrytý, nehezký, vošklivý a tak dál, tak tady to vypadá normálně, jak kdyby to tady prostě postavili včera. A je vidět, že se tady o to starají, takže každopádně chválím ode mě z magazínu a pojďme se podívat dál, no, já tady budu se snažit chodit tak jako podél, abych zbytečně jako neponičil tu část, vlastně, která má sloužit právě k jízdě, aby tam nebyly zbytečné důlky a tak dál, a tak dál. Takže bude hustý. Já vám začnu asi jako první, tak vám představím tady pump track. Tady ten pump track, jak můžete vidět, je to takový hezký oválek, jo, který má 3 klopený zatáčky, nějaký vlnky, a já když jsem tady byl v létě si zajezdit s dirtovým kolem, tak sakra, celou dobu jedu tyho prostě v suchu a teďka tady šlápnu tady do močálu. No. Takže tak, takový hezký pump track tady má, je takový jednoduchý, ale zároveň, jestli umíte dobře ovládat svý kolo, tak dokážete tenhle ten pump track si krásně zajezdit, je to docela příjemná záležitost. Dá se na tom jet i docela rychle a dá se na tom jet i celkem pomalu, jen tak jako si prostě lážu plážu to odjet a tak, no. Tak pojďme ještě v dalších záběrech se mrknout, co tady je, protože i tenhle ten pump track rozhodně stojí za to. OK. No a pump track jsme si tedy představili, ten je tady hnedka za mnou a můžeme se
vydat vlastně takhle k vrcholu kopce. Já to střihnu tak jako tady středem a budu se snažit po těch trelech moc nelíst, protože jak je to takový prostě mokrý, navlhlý, samozřejmě jsou v tom vidět potom všechny stopy, ať je to od kola nebo i od bot, takže snažím se vyhnout takhle té straně, nebo tomu středu a do takhle po straně, abych to právě neponičil. Tamhle, jak můžete vidět, tak je dirtová část, která vlastně jsou takový 1, 2, 3, 4, takový fakt docela jako velký jumpy, kde můžete skákat a můžete tam mít, nebo jsou tam i vlastně dřevěný vyhazováky. Když tam nebyly, co vím, tak se dalo vlastně skákat přes tyhle skoky, které tam jsou, protože myslím si, že tam ty dřevěný skoky byly dodělány kvůli tomu, aby ty skoky byly vyšší, aby se dalo víc skákat a tak. No a jak můžete vidět, tak to vypadá dost hustě. Každopádně chválím, pěkná práce. Taky udržený, když jsem tady byl naposled, hele, taky ta dirtová část stala tak zaprt, byla taková nemastná, neslaná, po zarostlí to bylo o ničom, ale teď to vypadá fakt hezky. No ale my se pojďme podívat hlavně teda tady nahoru, protože ty traily tady vypadají fakt skvěle. A dokonce tady do té jedné části, myslím, zapojená i forkrosová dráha, a když jsi tady jezdil dokonce i forkros, a nahoře možná je ještě udělaný starťák, nevím, jestli tady ještě jezdí furt, ale přes letos tady rozhodně odehrávají nějaký akce, takže i kdybyste chtěli se přijet podívat třeba jenom na nějakou prostě jako nějaký závody nebo soutěž tady, určitě sledujte Energo nebo Škoda Energo Bike Park, protože těch věcí se tady děje celkem hodně, bych řekl. A i kdyby ne, tak se můžete jenom dorazit, zajezdit tady, samozřejmě chovat se slušně a užijete si tady parádní den. Takže tak. No, tady hnedka za mnou takhle krásná klopenka. Pěkná, velká klopená zatáčka. Hustý, hustý. Tak, já jsem vylezl kousek výše. A jak můžete vidět, tak tady to fakt vypadá, že se tady hodně pracovalo přes léto. Tady je vidět, že to jsou ještě rozkopávky, takže tady hodně pracovali. A dokonce tady zůstaly i MBC, loga jako Mladá Boleslav Bike Park, myslím, že to tak je. Nebo raz, dva, tři, jako má být možná E jako Energo Bike Park. Tady vede dál další část vlastně toho trailu, až tady ještě už začínají vlastně dirty a potom je nájezd na tu dirtovou část dolů. Což je každopádně hustý. A tak. Takže bajkojáci, tohle je takhle v krátkosti alespoň Energo Bike Park v Kosmonosích, no v Kosmonosech, to je před Mladou Boleslaví. Dneska dokonce vyšlo takhle krásný počasí, což je skvělý. Tak jsem vyrazil se podívat na kole někam, najet nějaký kilometr od prvního
kdy jsem vyjel do Špindlu, krásných 90 kiláčků. A plus dneska to bude taky takových dobrých 90, s tou uvidím ještě, jestli zpátky pojedu vlakem nebo na kole a tak no. Takže se mějte, já vás zdravím tady z toho bike park, nebo Energo bike parku, který se nalezá v Mladé Boleslavi. Jak můžete vidět, tady je opravdu pěkný, rozsáhlý. V létě samozřejmě lépe, protože tady to není rozmáčený jako momentálně. A tak, ale jenom taková malá inspirace třeba pro vás do budoucna, když se budete chtít zajet někam podívat a vyrazit, tak ta možnost tady třeba do tohohle bike parku rozhodně je. Je to nedaleko, vstupný zadarmo, hele, celodenní výlet krásně, necháte tady hezký zážitek a tak. Takže se mějte, čau! Abych když tak nezapomněl, tak ukážu vám tady vlastně zblízka tu dirtovou část, která se nalézá tady přímo takhle za mnou. Před každým skokem tak je vždycky takhle připravený ještě dřevěný vyhazovák nahoru, takže ten odraz je řádný, jo. No a tak, takže když se zabýváte třeba i dirtovými skoky a ježděním na dirtových kolech, tak určitě můžete i tady do té části se zajet podívat a je to každopádně hustý. Takže se mějte. Čau.